Speciální vozík pro zraněného hasiče. Libor Bohdanecký dnes převzal pomůcku, která mu pomůže i s návratem do zaměstnání. V roce 2016 si vážně poranil míchu, a to při výcviku. Lepší ovladatelnost a pohyb skoro v jakémkoliv terénu. Právě to umožňuje handicapovaným lidem speciální Segway. Jsem schopný vyjet větší obrubník, nenadřu se, ale pořád přitom cvičím. Pořád hejbu tělem dopředu, dozadu, posiluju trupový svalstvo. Libor Bohdanecký bude moct nový vozík využívat i v práci. Od ledna totiž znovu pracuje v hasičském sboru. Může nabídnout zkušenosti, které má, především zkušenosti s výběrovými řízeními. Člověk se vrací zpátky do života. Nadační fond REGI Base už teď schání peníze na pořízení druhého speciálního vozíku. Tentokrát pro Martina Šabatu, dalšího hasiče, který se při výcviku vážně zranil a poranil si páteř. Se s tím dá jezdit i na sněhu, takže jako se rozšiřují ty možnosti, kam se dá dojet. Třetím hasičem, který je v péči REGI Base, je Robert Dember. Jeho zdravotní stav se natolik zlepšil, že už dokonce sám chodí. A tam budeš hlavé, jo? Počkejte, já dělám ty boty pryč. Abych byl soběstačný a došel si, kam potřebuju. My jsme rádi Robertovi postavili stánek u hasiče, kde by musel chodit do práce, musel by se starat o hosty. Snad to dokážu. Ještě dělám, no. Nadace vznikla v roce 2011. Stará se hlavně o bývalé vojáky s trvalými následky po zraněních. Pomohla už desítkám lidí. Karel Rožánek, Česká televize.